Niku, gratulace ke dvěma trefám. Ty jsi byl z těch hráčů, který když tady v létě čekal v přípravě na góla, tak si říkal něco o rituálech, o tom, jak půjdeš do kostela, voholíš se, vymácháš si ruce, Bůh ví kde. Tak jaký rituál si musel provést, aby si dneska střel dvě branky? Já nevím, jestli to úplně můžu říct na kameru, ale když jsem dnes malou do vany na koupání, tak mi s prominutím nas**lo do rukou. Takže asi možná tím to bude, no. Byla pro vás ta dnešní výhra o to důležitější, že jste ztratili se Slaví, ztratili jste se Vsetínem, chtěli jste si to vzít teďko trošičku zpátky? Jo, tak my jsme dneska museli bodovat, protože máme tady nějaký cíl a určitě v tabulce na tom nejsme dobře po těch třech kolech. Takže my prostě chceme každý zápas vyhrát, bodovat a být prostě nahoře. No. Takže pro nás prostě domácí zápasy, tak my tady musíme po každý udržet 3 body. Sledovali jste třeba i to, že Havířov dneska přijel s několika juniorama bez nějakých opor typu Martina Adamského, Romana Šturce, nebo to vůbec nevedete v patrnosti, s kým přijedou? Vůbec, jako my se tady na to nemůžeme koukat, ať přijede kdokoliv, tak prostě my musíme za každou cenu vyhrávat, hrát náš hokej a dělat prostě to, co se domluvíme a prostě porážet každýho, a i kdyby přijel, já nevím, Crosby s Ovečkinem, tak prostě na to se nemůžeme dívat a musíme jít do toho zápasu s tím, že to chceme vyhrát. Proti Slavii jste prohrávali 3-0 v první třetině, ten vstup do zápasu byl šílený, dneska bych řekl naopak, že jste dominovali. V čem to bylo jiný, to vůbec přístup k tomu utkání podle tebe? Já si myslím, že lepší pohyb, že jsme víc bruslili, chodili jsme do brány, myslím si, že tam bylo víc střelby a zjednodušili jsme to trošičku a hlavně jsme plnili ty věci, co jsme si řekli, no, takže možná v tom byl kámen úrazu a teď prostě navázat na to a jet pro 3 body do Litoměřic. Když vezmeme ty 2 branky, první spolupráce s Matyášem Šapovalivem, jak by si tu situaci popsal? Tak Šapy vlastně si tam dal puk o mantinel a nahrával jakoby na střed. Projelo to tam ke mně a já jsem to tam dostal, zavřel jsem oči, vystřelil jsem a naštěstí to tam propadlo. No. Ta druhá dorážka, tam bylo hodně vidět, že ho ještě chceš dát. Jo, tak já jsem si myslím, že jsem měl dávat už tu první střelu, co vlastně jsem tam dostal od Šapyho. Měl jsem střílet nahoru, vyrazil to betonem a naštěstí se to tam nějak odrazilo a ještě jsem to stihnul dorazit do brány. No. Ty hraješ ve formaci, která je sice vedená jako čtvrtá, nicméně to není až za stolik vidět na ice timeu, hraješ třeba i v přesilovkách. Je to pro tebe něčím zvláštní ta situace, nebo to prostě bereš, jak to je? Není, tak jako já jsem tady od toho, abych bodoval a pomáhal týmu. Snažím se dělat maximum pro to a doufám, jakoby, že se nám bude dařit dál. A je to jedno, s kým hraju prostě. Hlavně důležitý je, že mám čas na ledě a že tam chodím a prostě budu se snažit odvádět co nejlepší práci. No. Dneska ti to klapalo i s Tomášem Gumanem, ale hodně hraješ s tím naším Potěrem, s Matyášem Šapovalivem nebo Filipem. Jak se ti hraje s těma mladýma klukama? Jo, tak jsou to šikovní perspektivní kluci. Samozřejmě nemají tolik zkušeností, takže v některých situacích prostě nevědí, ale myslím si, že tady tím, jakoby, že hrajou teď fáčku, tak se toho hodně naučí a mají obrovský potenciál a doufám, že vystřelej někam. Bejš a nebudou jenom tady v první lize.